Další věc, bez které se v PHP neobejdeme, je takzvané pole. Přidáte si, že máte třeba zaměstnance ve firmě. A vy byste teď se současnými znalostmi museli napsat něco takového. Zaměstnanec 1 je David. A teď byste to psali, jdám, co tohle, do. zaměstnanec 2 je třeba Ana a takhle byste pokračovali. Když si těch zaměstnanců máte víc, tak to by bylo docela otrava to takhle vypisovat a právě z toho důvodu existuje tzv. pole. To znamená, pole se definuje podobně. Zase napíšeme třeba zaměstnanci, zaměstnanci a napíšeme tyhle ty závorky. A teď nám to umožňuje napsat více do hodnot za sebe. Jo, takže první je David, další je Anna. Další bude třeba Marek, a další bude uh, Jana. Tak, a na konci jsem smít zapomenout střih. A tak si tohleto jenom tadyhle přes tu hranu dvakrát kliknu, a tím si to zavřu, abych tady měl víc místa. No pořád by se mi to líbilo na jednu řádku. Tak, to je hezké. Tady, jestli uděláte mezery nebo ne, tak je to víceméně jedno. No prostě, je to jedno. <laughs> tak. A jenom upozorním, tohle to je prosím má zápis pole. Mohli jste se setkat s tím, že, se citrodo, že dřív se to zapisovalo takhle. Takhle a tady byla tady závorka. Jo, takže když to dostáhnu. Jo, tak dřív se pole zapisovalo takhle, že se tady psalo to array, co znamená pole v překladu. Takže tohle je vlastně úplně ten samý zápis jako tenhle, jenom tenhle ten nahoře je prostě modernější a je taky takový pohodlnější, tam nepíše toto array a tady je to taky lepší. Mě tady na to se vám prostě bude asi líp zvykat. Takže tohle já když tak vydám, to bude takhle, já to tam nechám a radši to zakomentuju. A tohle to, jenom kdybyste to náhodou někde viděli, tak ať víte, že je to taky pole. OK. Víte co, já to takhle, aby vám to tady nepřikáželo, tak já to když tak hodím sem nahoru, jo? OK, pojďme si udělat ještě nějaké další pole. Co takhle, co byste řekli, třeba mzdy? Pracovníci mývají mzdy. No tak. To znamená, bude to třeba 20 tisíc, zase můžeme to klidně s mezerou, jo, udělat 30 tisíc, jestli jste zvyklí. Mezera tam může být za tu čárku, nemusí. 30 tisíc. OK. Můžete to ale taky různě mixovat, to neznamená, že pole musí mít jenom string, to znamená jenom text, anebo jenom number, jenom číslo. Může to být prostě mix, to znamená, tam můžete dávat jako spoustu věcí, to znamená, tady může být třeba 20, tady může být David, tady dokonce může být zase třeba ten náš tak, jestli si vzpomínáte, prostě třeba ta H1, jo, nadpis, konec H1, ano, takhle to prostě může vypadat, takže nebojte se toho, ono to, ono to pole to unese. Pojďme si ale tyko říct, dobře, dejme tomu, že máme pole zaměstnanci a v něm máme jména. Ale já bych ty jména chtěl vypsat, abych s nimi potom v budoucnu mohl pracovat. Tak jak to ale udělám? Pojďme si ukázat první způsob vypsání. My budeme mít dva. Teď napíšu druhý způsob vypsání. Můžeme je vypisovat po jednom, to znamená, já napíšu echo, teď napíšu tu proměnou. Dejme tomu, budeme si to ukázat těch zaměstnancích. Zaměstnanci. Ale teď je otázka, jak já řeknu, že chci tajle Davida, že chci toho prvního. Je to tak, že vy tady napíšete tyhle ty závorky, stři, eh, to anglická, středník na konci, pochopitelně. A teď někteří z vás by určitě měli tendenci tam napsat takhle jedničku. Bacha na to, jednička, prosím, na ten zápis, by vám vypsal Anu. Pojďme se na to podívat. Proč to, proč to vypíše Anu? No vypíše to Anu proto, že v programování se vždycky všechno číslo je od nuly. Takže David je nula. Tím jako nechci říct, že já jako David bych jako byl nula, že jo. Ale tady jsem nula. Tak, David. Ano, takže bacha na to vždycky všechno se čísluje v 0, 0, 1, 2, 3 tady tomu, co jsem vám teď vyjmenoval, ty čísla 0, 1, 2, 3, tomu se říká indexy to znamená, že David v pole zaměstnanci má index 0 a vypíšeme ho tímhle tím způsobem takže pojďme si teď vypsat, cvičně si teď vypíšte všechny ty zaměstnance a vždycky mezi to nezapomeňte napsat tu mezeru, ať to trošku vypadá co má to br neboli ten enter takže zase napíšeme echo zaměstnanci a tady si dáme jedničku. To nám vypíše Anu. To vidíme tady. A já, pro jsem línej, tak si dám co to d. Do. Tady si vypíšeme dvojku a trojku. A tady to si skopíru. Ale vy ne, vy si to pochopitelně vypíšte natvrdo, ať vám to projde těma rukama. Jo, takže David, Ana, Marek, Jana. David, Ana, Marek, Jana, 0, 1, 2, 3. Toto to jsou ty tzv. indexy. Takže takhle jsme dokázali vypsat to naše pole, ty konkrétní hodnoty. Pak ještě můžete zkusit další typ zápisu, který je dost jednodušší. To, napíšete print podtržítko, zase podtržítko, pravej, shift a hned, hned ta klávesa vedle, aspoň já to tak mám. Když napíšete print R, print je jako vytiskní, takže jako něco jako taky vypiš. A teď napíšete celou tu proměnou zaměstnanci. Tak tohle to vypisuje celý to, uh, celý to pole. Já tady tak ještě teda napíšu mezeru, aby to bylo jasné, aby se to oddělilo. Jo, a víte, tohle to nám vypíše tohle. Co to znamená? To znamená, že to řekne: Hele, máš tady pole, kdy nultej index je David. Což jsme poznali, když jsme ho tadyhle vypisovali, že jo? Zaměstnanci, David je nultej index, nultej číslo. Ana je jednička, pod dvojkou se skrývá Marek a pod trojkou se skrývá Jana, jo? Což je vlastně podobný jako tady. Akorát tady jsme vypisovali ty jména zvlášť a mohli jsme s tím i zvlášť pracovat. Tady tohle to prostě slouží spíš pro kontrolu, třeba co v tom poli je, když si to potřebujete vypsat a tak dále. Takže jenom zase, aby jsme věděli, když se s tímhletím tím setkáme. A tohle to je tedy pole. Takže pole nám umožňuje držet více hodnot jakoby v jedné neznámé, třeba v neznámé, nebo teda neznámé, <laughs> v proměné zaměstnanci. Nám to umožňuje držet více dohodnost. Což je často žádoucí, protože, jak jsme říkali, psát proměné zaměstnanec 1, zaměstnanec 2, zaměstnanec 3, zaměstnanec 4 je dost na nic, takže ty pole nám určitě přijdou vhod. Takže se vyzkoušejte a budu se u vás těšit u dalšího videa.